adeptovi, jak sklidnit mysl a jak udržovat svoje fyzické tělo přirozeně zdravé. Takový člověk, jedinec, který sám je vnitřně v rovnováze a vnitřně zdravý, tak sdílí naopak tohleto i s přáteli a s lidmi kolem sebe. So this kind of practice we call the spiritual practice, which heal the suffering of the difficulties of the mind of people or himself. Tomu říkáme tedy sebeuzdravování, je to duchovní praxe, která vede k léčení utrpení a udržování toho zdravého stavu mysli. So this is at the time of our life. So once even our mind is so healthy, through that we can stay also long ages. Because when our mind is healthy, and it becomes our body also healthy. When our body is healthy means our immune system, they work well. They work in an exact way, in a balanced way. So then it naturally people's life force getting longer and stay many ages. Když je zdravá mysl, tak je vlastně zdravější i to tělo, je v lepším stavu imunitní systém a to potom přispívá k tomu, že i když třeba tělo není úplně dokonale zdravé, tak se přesto můžeme dožít dlouhého věku. Ta životní síla prostě je tou myslí podporována. But how we try to keep our body and mind in a balance, but still, because our body has a time when it getting on the it has a time and it comes on the end. Jak ovšem udržovat v rovnováze tělo a mysl, protože tělo má nějaký fyzicky předurčený čas, prostě jednou zanikne. So this is what all the lamas, monks, practitioners, why they want to practice, because they have enough time in their life to be practiced or to give training to their mind itself. Doesn't matter how our body, how long it can take, but mind will continue. So most important is a mind. To train the mind is the most important. Takže protože to tělo stejně vlastně zanikne, tak v té buddhistické tradici vůbec je potřeba, nebo se dbá na to, aby během života každý věnoval dost času praxi a výcviku mysli, protože mysl nějakým způsobem pokračuje, i když to tělo zanikne. So if we train and if we practice our mind enough, even though death comes, we have not that much to be difficulties to face. Takže když se v tom cvičíme, praktikujeme, procvičujeme mysl, tak v okamžiku příchodu té smrti prostě víme, jak ji čelit. We are ready to face with that kind of difficulties. Dokážeme se vlastně střetnout s těmi obtížemi, které to přináší. So right now I can't teach you in a very detail how we should be, how we can be ready for that, how we can have advanced teaching. There is the advanced teaching. How after the death, when the death coming, what kind of body system work, what kind of feeling coming on the human being. So we have all different type of practices. So you need to be relying on a teacher and have a good teacher, and it is a time. Still we are alive. We have the ability. We have the potentiality to do anything. We can make it ready for future life. Dnes není asi prostor mluvit o tom, jaké je to učení týkající se smrti, protože to je konec konců učení už pokročilejší.
co se děje v okamžiku smrti, co se děje s tělem, jaké přicházejí pocity a představy. A ke všem těmhletěm součástem existují různé praxe. Důležité je, že je důležitý nutný učitel, který nás může vést a abychom mohli rozvíjet náš potenciál, naši schopnost připravit se pro příští životy. We are scared or feared about the death because we are so much attached to our life. Máme strach ze smrti, protože jsme příliš připoutaní k našemu životu. So attachment is the main problem to us. Ta připoutanost vlastně to je největší náš problém. Our body is not making problem to us. Tělo nedělá problém nám. Our attachment, our anger is making us problem. Je to naše připoutanost a naše třeba, nechci říct vztek nebo anger. So that's why we have to do, when everything is fine, this time we have to be learned from teacher and how to be faced with difficulties. What is the right way of teaching? How to meditate? How to be open to our heart? So these are more important. Důležité je, aby třeba nějaký učitel nás učil, jak meditovat, jak se na tohleto připravovat, jak se vypořádat s těmi negativními vlivy. So once we talking about our training our mind, so that means I think you've been heard a lot of things about the Tibetan, we call it reincarnation. So rebirth and reincarnation has a very big difference. Teď se zmíníme o tom výcviku té mysli, nebo mluvíme o tom, a v tibetské tradici se setkáváte s termínem reinkarnace, čili znovuzrození, a rebirth jako převtělení, čili znovuzrození a převtělení jsou dva různé termíny. So rebirth can be like